školy si mohou po několika týdnech znovu oddechnout. Do lavic totiž opět zasedli žáci a studenti. Někteří z nich se vrátili i do dílen a dalších odborných vzdělávacích prostor. Od minulého týdne se nám vzdělávají žáci v praktické škole jednoleté a dvouleté a od středy tohoto týdne se nám vrátili všichni žáci na odborný výcvik, takže probíhají praxe, a vrátili se nám žáci koncových ročníků, kteří se připraví právě na ty závěrečné zkoušky. Tak jak jsem s žáky mluvil, tak naprostá většina žáků je ráda, že se vrátila zpátky do lavic, protože pro ně je ta distanční výuka mnohem těžší než pro žáky v hlavním vzdělávacím proudu. A právě distanční výuka, na které byli jak žáci, tak učitelé v posledních týdnech závislí, přinesla i řadu úskalí. U nás distanční výuka probíhala v rámci našich možností, v rámci možností žáků. V podstatě by se dalo říct, že jsme to nějakým způsobem zvládli, nicméně distanční výuka je maximálně tak na 14 dní delší doba problematická vlastně pro obě dvě strany, jak pro žáky, tak pro školu. Každý z našich žáků má nějaký handicap a proto musíme tomu také uspůsobit distanční výuku. Nemůžeme zvolit jeden jediný komunikační kanál. Musíme nabídnout širší možnosti, více možností, tak abychom vyhověli jejich potřebám. Vždycky volíme ten způsob, který je pro ně vhodný, optimální, a naším cílem je maximum těch žáků do té výuky zapojit. Někteří žáci, kterým to jejich situace dovolila, tedy využívali internet, to znamená přímo školní systém, e-mail a další. Jiní si zase učivo vyzvedávali vytištěné přímo na vrátnici školy. Někteří dokonce docházeli do školy na konzultace osobně. Všichni se ale shodnou na jednom. Distanční výuka rozhodně nemůže nahradit tu standardní. Máme technické obory a ty potřebují jednak praxi, což je pro ně strašně podstatný, a vzhledem třeba i k mý profesi, což je učitel matematiky, tak v podstatě matematika na dálku taky moc nejde vyučovat, protože ty žáci nejsou schopni se vlastně sami něco naučit v podstatě, takže je lepší, když jim to přidáme tady osobně. Teď po rozběhnutí běžné školní docházky se škola opět vrátí k jednotlivým tématům a znovu je s žáky probere a procvičí. Chce tím totiž předejít možným nesrovnalostem, které mohly během distanční výuky nastat. Martina Škrabálková, televize RTM+.